Jiřího Kajínka pravděpodobně propustí z vězení. Včera si s ním potřásla rukou sama první dáma a dnes prezident naznačil, že po návratu z Číny mu udělí milost. Proti tomu se ostře postavil Vojtěch Pokoš, korunní svědek. Z vraha se stal hrdina, kterému neváhá podat ruku sama první dáma této republiky. Fotografie z věznice pořádně hnula žlučí jedinému přeživšímu, který schytal od Kajínka pět kulek a přežil jen zázrakem. Prap. Čau, já jsem motherfucking scumbag stříl, dej mi to. Reprezentuju Boombap Studio Ruby, Czech Republic. Tohle video nahrávám pro všechny zmrdy, jako se štiv. Prezident už delší dobu sondoval, jak velkou popularitu mu omilostnění dvojnásobného vraha přinese. Dnes naznačil, že jeho propuštění se blíží. Byl bych rád, kdyby se to pan Kajinek, ať už prostřednictvím sdělovacích prostředků nebo jinak, dozvěděl jako první. O milostnění nejznámějšího vraha v Česku prezident plánuje i přesto, že na začátku svého funkčního období převedl tuto pravomoc na ministerstvo. Zároveň se zavázal, že milost udělí jen z humanitárních důvodů. Je Jiří Kajinek hrdina? zasranej teplouši, seš skurvenec, který ho do prdele v base tam v Kanadě. přišel sem Na začátku to byl obyčejný vrah, utekl ale z nejstřeženějšího vězení a tím si zajistil slávu až do smrti. Za 23 let ve vězení se stal hlavním hrdinou filmu. Píší se o něm knihy a po propuštění z věznice může počítat s milionovými tantiemi. Korunní svědek se teď bojí pomsty. Tekom pojebeš mámu, ty mrtko jedná. Škoda, že si se nepropíchl tím nožem, jak jsem tě honil, vole, ty mrtko špinavá, jak si spadl na zem. Škoda. Že si ho do sebe prezident prohlásil, že případnou milost udělí až po návratu z Číny oběť Kajinkovy střelby se teď bude ukrývat v zahraničí slavnému vězni ale s předstihem posílá gratulaci k propuštění neboj se už brzy se potkáme brzy josef svoboda a ivan berka televize